Práce geodeta vás bavila? Táta chtěl, abych to dělal. Tak to dělám. Na čem jste v poslední době pracovali? Vyměřovali jsme za městem dětské hřiště. To je pěkná práce. Jste v přírodě. Kdy mě pustíte, pane doktore? Vy jste tady přece poprvé, chce to čas. Za chvíli pojedete na vyšetření, pro které tady nemáme podmínky. Až se vrátíte, tak uvidíme. Co to zase sesekal? Co s tím je? Vy tomu rozumíte? Děkuju. Stravičko, pane šafáre. Dobrý den. Jak se vede? Tak co tatka? Pořád zlobí. Kam mě vezete? Do Bohnic. Teče do nich. Tak si kupte holinky, když chodíte loužima. Ty boty jsou vadný. Abych řekl pravdu, tak to k vám docela pasuje. Mají díru. Musím je reklamovat. Zajedete se mnou do obchoďáku? Tedy já vás vážně žeru, pane šafráne. Místo na magorku, na nákupy, jo? Jako for je to dobrý, ale jinak na to zapomeňte, jo? Ale já to musím. Táta bude jinak zuřit. Tak ať tam s váma zajede taťka. Ty si vyměníš. Tati, nech mě. Já za to nemůžu. Nemůžu! Tak bude to. Idiote, máš tam rychlost. Než jsem si koupil cigára, dopnul na plyn a byl pryč. Kam mohl jet? Víš, já nevím, co se mu mohlo v tého Machovici vylíhnout. Počkejte, on chtěl reklamovat ty svý křápy. Abych ho zavez do Vltavy, to je ten nový obchodník. O tom mi taky říkal. Byl tím úplně posedlej, pane doktore. Zkusím se tam po něm podívat. A co já, pane doktore? Ukradli vám auto, choďte pěšky.
Běži ven! Tupně na to, nebo nás chytěj! Vypadni si psem, vypadni! Tak dámy a pánové, ten Šafránek, máme průšvih. Jo, prosím vás, vy zodpovídáte za oddělení a dejte si pozor na tu, jo? Tak. Jinak všechno zůstává, jako bych tady byl. To nejsou boty, pane. A co by to asi tak bylo, paní? No, had svou sama to tedy určitě není. Škrpály, které prošly zákopama první světové války. Pane, nenechte si to líbit. Máte účtenku? Ukažte. No, ty boty jsou ještě 2 měsíce v záruce. Tady máte doklad. Tenhle ten sajrajt. Dejte si odchod, pane. Ty boty jsou vadný. Zatejká do nich. Jestli tobě spíš nezatejká do mansardy. Já nevím, co jste v těch botách dělal, pane, ale jedno vím určitě. Patří do popelnice. A ne na reklamaci. Táta mi řekl, abyste mi je vyměnili nebo vrátili peníze. S tím se nedá nic dělat. To na tom trvá. No tak když na tom tatínek tak trvá, tak pošleme boty na posouzení. Znalecký posudek do 14 dnů. Vaše jméno a adresu. To nemůžu. Vy jste vážně těžký případ. Ty boty potřebuju, nemám v čem chodit. No tak si nějaký kupte. Mám jen 51 korun. No a kolik byste chtěl? Dal jste mi 200, plátěnky stojí 149. Tady to máte černý na bílým. Ne, platil jsem 500. Vy máte šedý zákal, pane. Aha. Tohle je přece vaše bankovka. Spočítejte si kasu, 300 korun vám musí přebývat. Špatně jste mi vrátila. Vraťte se do školy. Naučte se počítat do 5. Já celý život pracuji s čísly, jsem geodet.
nemůžu za to, tati. To si necháš líbit, Alberte. Samozřejmě. Pojďte za mnou. Je nějaký divný. Tvrdí, že jsem mu špatně vrátila. Ale není to pravda. Chci mluvit s ředitelem. Tak pěkně po pořádku, pane. Tady jste v oddělení dozoru. Jestli máte nějaké problémy, tak si je pokusíme vyřešit. Jestli jste ovšem něco ukradl. Vždyť ona okradla tebe. Nekřič na mě, tati, já to udělám. Miliony a nový bot. Jinak ji zastřelím. A ještě telefon. Volejte 150, už jo. Ředitel obchodního domu. Nařizuji vám, abyste okamžitě propustil rukojmí. Pokud neposlechnete, nic se vám nestane. Ale já poslouchám tátu. Mám přesné instrukce, musíte si promluvit s ním. 2 miliony a nový boty, jinak ji zastřelím. Let's go.
Zásahová jednotka už je na cestě. Pochopitelně chtějí, aby všechny prostory byly bez zákazníků, takže je musíme zavřít. Právě volali z psychiatrie. Při převozu jim utek pacient. Měl utkvělou představu, že musí reklamovat boty, co si u nás koupil. Popis souhlasí. Skvělý. Šílenec nám diktuje podmínky. Vy jste to všechno zavinil, pane Brichta. Nosit zbraně proti předpisům. To si ještě odnesete. Neposílej sem psychiatra. Nějakýho doktora Arbese. Takže máme 10 minut na to, abychom vyprovodili zákazníky. Vážení zákazníci, děkujeme vám za návštěvu a prosíme, abyste ukončili své nákupy. Obchodní dům musí být z bezpečnostních důvodů uzavřen a proto vás žádáme, abyste ho neprodleně opustili. Děkujeme za pochopení. Pusťte mě. Vrátíme se spolu ke kase. Před váma ji přepočítám. Jestli bude něco přebývat, tak já vám to vrátím. To vám slibuju. Jenom na mě, prosím vás, přestaňte mířit to pistoli. Se tím dostaneme? Já nevím, někam nahoru. Možná až do nebe. Thank you.
já mám dvě děti. Já děti nemám. Táta mi to nedovolí. Víte, on je učitel. Měl jsem ho na zeměpis. Každou hodinu mě zkoušel. A když jsem náhodou neuměl, tak mě mlátil ukazovátkem přes ruce. Taky vás bije. On už umřel. Ne, prosím vás, ne. Já jsem Šafránek. Bergmanová. Hezký boty. Zavřeno. Musím se dostat dovnitř. Je zavřeno. Jsem doktor Arbes, psychiatr. Mám tam pacienta. Já mám svoje instrukce. Ten Braigl je tady kvůli němu. Ujel nám se sanitkou. Teďko je uvnitř a drží tam rukojmí. Musím s ním mluvit. Čekaj tam na mě. Já vás sem prostě nepustím. Kdo tady tomu velí? Já jsem ho viděla, byli jsme tady, jsme s tím zářem. Klid, prosím vás, jeden po druhém. Budou určitě někde nahoře. Pod střechou máme ještě příruční sklad. No já jsem ho viděla. Je to určitě nějaký úchyl. Musíte ho bezpodmíněně ještě chytit. Prostě v tomhle se nedá pracovat. Jestli dámy práci potřebujete především klid, proto ty kanceláře urychleně opustíte. No vyloučeno. Máme na krku měsíční uzávěrku. Musíme jim bezpodmíněně ještě dodělat. Člověk musí jen umřít. Kdybyste tu zůstali, mohlo by se vám to přihodit. Odveďte a vykliďte celou tuhle chodbu. Vykliďte prostor. Jdeme. Nahoru vede požární schodiště. Tým číslo 2. Tým číslo 2 zajistí požární schodiště. Při sebe menším nátlaku Šafránek rukojmí zastřelí. Doktor Arbes, chtěl jsem vás na to jenom upozornit. Tým číslo 1 zajistí střechu a trojka... Pacient má velice nebezpečné imperativní halucinace střechu, a trojka široce rozvinutý imperativní blud. Tu ženu zastřelí dřív, než mrknete okem. Pane doktore, to už jste říkal. Měl jste si pacienta hlídat, aby vám neutek. Teď už je to naše věc. Můžu se vás aspoň zeptat, co chcete dělat? Osvobodit rukojmí a paralyzovat pachatele. Zavolejte ho a řekněte mu, že peníze se nedají tak brzo sehnat. Pane Šafránku, policie České republiky, musíte mít trpělivost. Děláme, co je v našich silách. Peníze scháním, ale nepůjde to tak rychle. Ještě máte 20 minut. To je trochu málo na 2 miliony korun. Táta na tom trvá. A chce taky helikoptéru, aby přistála na střeše. Tím spíš nám musíte dát víc času. S tátou se nedá smlouvat. Oni jsou tam dva. Neznáte hlavního protivníka. Hrubá chyba. O tom druhým mi nikdo neřekl. Já jsem se snažil. Vy jste mě neposlouchal. 1-0 pro vás. Co je začten jeho táta? Nebezpečný přelud. Pacient trpí zrakovými halucinacemi, v nichž vidí svého autoritativního otce, který ho řídí. Díky za informaci. Akce může začít.
dělat. Páže! Co je Aze? Co? Aze. Pro? Zrazáno! Co sedět? Jdeme. Jo. Ale pro? Tady nemáte to dělat. Pozor, ano, ale tak to nastává problém s tím. Můžu s vámi mluvit? Prosím. Na okamžik. Ta situace se dá zvládnout bez jediného výstřelu, ale chce to čas. Co když mu ten přelud nařídí, aby rukojmí zastřelil? Jedná nevyzpytatelně, sám jste to přece říkal. Proto se k němu musíme rychle dostat. Zastavte tu akci a dovolte mi s ním promluvit. Jaký bych tomu měl mít důvod? Lidský život. Přesně to mám na mysli. Doktore, víme přesně, co máme v určitých situacích dělat. Prosím vás, tohleto je zvláštní případ. Ten ubožák nezodpovídá za svoje činy. Já to chápu, ale myslet na to nemůžu. Svazovalo by mi to ruce. Uděláme všechno pro to, abychom tu ženu zachránili. Zbraně použijeme jen, pokud to bude nezbytně. Ale je to nemocný člověk. Nemůžete ho jenom tak zastřelit. Byla by to vražda. Pozor na tyhle silní slova, doktore. My nevraždíme, my osvobozujeme rukojmí. A teď vás žádám, abyste mě laskavě nechal dělat moji práci. Přes ty požární dveře se nedostaneme. Ohrozili bychom rukojmí. Jedinou cestou je výtahová šachta. Tým číslo 1 zůstává na střeše. Dvojka zajišťuje požární schodiště. Trojka prozkoumá možnosti, jak jít přes výtah. Je to dost riskantní. Výtah má u sebe, dveře nechal otevřené. Znáte lepší řešení? Promiňte. Do prostoru vede roura s klimatizací. Má světlost 70 cm. To je nesmysl. Dovolte mi s ním promluvit. Na 10 minut zastavím akci. To je všechno, co pro vás můžu udělat. Vytočte mi jeho číslo. Pane Šafránku, chce s vámi mluvit doktor... Arbes. Arbes. Nechci s někým mluvit. Tady doktor Arbes, pane Šafránku. Přijel jsem vám pomoct. Jdu k vám. Slyšíte mě? Nechoďte, musel bych vás zastřelit. A proč pak? Udělal jsem vám něco? Táta mi to nařídil. Chápu. Promluvím s ním a všechno mu vysvětlím. Mimochodem, ty boty vám vyměnili. Vezmu je sebou. Pane doktore, neměl byste tam chodit. Potřebuju ty boty. Jak se objeví, tak to na něj napálí.
Říkejte něco. 1, 2, 3, 4, 5. Potom 6 a 7, 9, aby nesežral nás medvěd. Držte se od něho co nejdál. Pokud si odloží zbraň, pokuste se ji získat, ale nic neriskujte. Pistole, kterou má u sebe, má zásobník na 8 nábojů. Vystřelil už 3x, to znamená, že mu zbývá 5 nábojů. Rozumíte? Pane Šafránku, prosím vás, nedělejte to. Přiznávám se. Okradla jsem vás. Já to vím. Měl jste pravdu. Moc se vám omlouvám. Já vám to do posledního halíře všecko vrátím. Pane Šafránku, to jsem já, doktor Arbez. Otevřete! Chci si s vámi jenom promluvit. Je otevřeno! Zavřete a zasuňte závoru. Alberte, tak už střílej! Nech mě, tati, já tě slyším. Musím zamířit. Nechci se minout. Vymlouváš se! Neposlouchejte ho, pane Šafránku. Dělej! Povídáme si a pak se svobodně rozhodnete, jestli mě zastřelíte nebo ne. Zmáčkni spoušť! Uděláte to po rozumový úvaze, vědomně. A ne proto, že vám to otec přikazuje a křičí na vás. Podívejte, vyměnili vám je. Táta mě zabije. Je to hluchý. Klimatizace. Ta roura vede přímo na místo, kde tu ženskou drží. Jdeme! Výtah zajištěn. Klimatizace dělá děsnej randál. Jedničko, slyšíš, co se dole pod tebou říká? Nemůže mluvit. V případě ohrožení doktora nebo rukojmí, zelená, použít zbraň. Netlačí vás?
jsou dobrý. Jsou lepší než ty první. No vidíte. Pan Šafránek je hodný člověk. On vám neublíží. Tu pistoli už nebudete potřebovat. Dejte mi. Podejte mi. Fungovat od poslech. Kdo mohl tušit, že vám tu zbraň jenom podává? Zvolal! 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 A dost! Máte 5 minut na to, abyste mu splnili jeho podmínky. Jinak tu ženu zastřelí. To vám garantuju. Zavolejte ho. Haló? Pane Šafránku, jste tam? Peníze jsou v kabině. Helikoptéra přistává na parkovišti za obchodním domem. Přivolejte si výtah.
velká vrtuň. Celý prostor je vyklizen. Jděte doleva, nahoru po rampě, ta vás zavede k parkovišti. Jsme na souřadnicích, které jste udal. Mám přistát? Nezlobte se, musím vás zastřelit. Počkejte, jestli sednem. Bude to pro vás bezpečnější. Teď rozhoduje táta. Taky jsem měl s tátou problémy. Víte, co po mně chtěl ten můj? Abych mu tuhle mašinu posekal zahradu. Vrtulníkem? Co je to za blbost? Kravský nápad, co? Ale táta pořád měl svou. Obrať ho vrtulík trávníku a sekej. Já mu povídám, to bych se přece zabil, táto. No a co on? Vyhrožoval, že mě spráská, když ho neposlechnu, no ale... Kdybych ho poslech, tak by byla tahle ta mašina na hadry a já taky. Víte, co jsem udělal já? Ne. Rozhodl jsem se podle sebe. A zbyl vás? Ne. Já jsem mu to posekal sekačku. Uvidíte sám. Když ho neposlechnete, tak vám nic neudělá. Ale to neznáte mýho tátu. Proč jste chtěl zrovna sem? Sundej si kalhoty, Alberte!
před celou třídou dostaneš na holou. Abys do smrti uměl najít 49 stupňů 36 minut severní šířky a 13 stupňů 41 minut východní délky. Musel jsem si před celou třídou sundat kalhoty. A táta mi se švihla zady. Že jsem neznal jeho souřadnice, si mě takhle ponížil! Jdeme. Nebojte se, nic vám neudělá. Nemám pravdu, pane Šafránku. Jdeme. Vy idiot! Ani jste se nepodíval, jestli jsou v tom kufru prachy! Celý život si mě jen ponižoval. Vždycky si na mě jen křičel a mlátil mě. Podívej se sám. Chtěl jsi, abych zabil doktora? Pak pilota. Oba dva jsou živí a mně se nic nestalo.